nesvědomitě. Vždyť mají na bytě ty, co přišli s prostíkem. Ty dva kusy skotu mají však jistotu, že nedělaj botu s tímhle malým poutníkem. Říká osel volovi, no to mi řekni ty vole, všichni jsme z toho hotoví, co jsou ty lidi za spolek. Daří se jim skvěle, mají spasitele, zařád ho na těle, musí osel a volek. Pěkně na něj dejchej, jen se neostejchej, nekašli nekejchej, ať má teplej podolek. A vůl mu na to povídá, vždyť řekli jim to proroci, že z rodu krále Davida se narodí dnešní noci. Jak je tohle možný, vždyť jsou lidi zbožní, prosím tě, vylož mi, že jim není pomoci. Řekl bych jim, klekni, ukloň se a smekni, to mi teda řekni, co jsou tohle za cvoci.